Je to slovo. Je to slovíčko. Prca. Musíme chvíli si dát velký rok zpátky, je zase malý velký, který si rád hraje, který je s tebou. Dostali jsme rozkaz zlikvidovat diverzanta na motorce. Muže z Brno prešel na základ. Zaujali jsme pozice, byli takový přehledný zakázce a skryli jsme se u rybníka na skále. No to mohlo být tak kolem 2:30. Přijíždí k nám motorka a na ní muž s hodinou praškou. Jistě, byl to narušen. A nejspíš vrah. A s takovými se musí jednat bez milosti. Jen co dozněly výstřely, ozval se další motocykl. A na něm muž s koženou praškou. Rozkaz ten zněl jasně. Nesmí projet za žádnou cenu. Nebyl čas lámat si hlavu do jedno. Jak můžeš být tak krutá? Co pak nemáš kouskat si to v těle? Tu kytáru jsem koupil kvůli tobě. A dal jsem za ní celý náklad plán. Ta dávno ještě byla ve výrobě a já už věděl, to byl já. Маршал Малиновский. Díky tak.
Zanička. Jak nerozpětlá. Můžu to zkusit tady? Nejdu. Jakou silou? Všichni silou, děvče. A skláři nebudou mít co žrát. Víte, co to znamená? To znamená, že jsme zase před ním. Bude to stačit, myslíš? To bylo málo. Tak málo říkáš. No dobře. Tak má chlapče. A to ti prospějete! V druhé straně